Blbý AIčko. Mluv do mikrofonu. Ahoj, omlouvám se za zpoždění. Jsem Lucy, tvoje asistentka pro ESPO CRM. Slyším tě dobře. Ne, já nechci asistovat ESPO CRM, more dick dilina zelená, já chci, ty vole, řekni mi, co mám v Google kalendáři za eventy pro dnešek. A proč tam žádný kurva nemám, když tam mám mít pending task. Omlouvám se za nedorozumění. Podívám se do tvého Google kalendáře na dnešní události. Vidím, že v tvém Google kalendáři na dnešek skutečně nemáš naplánované žádné události. Tak. Může to být... Tak a teď mi tam udělej celodenní vrtání prdele. Dobře, vytvořím ti celodenní událost v Google kalendáři s názvem Vrtání prdele. Hotovo. Vytvořila jsem ti celodenní událost Vrtání prdele na dnešek. Událost je potvrzená a je nastavená jako celodenní. No a teď, a umíš tam more dick udělat popisek? Potřebuju, že mi budou hluboce dělat kolonoskopii až do nosa. Jasně, přidám ti podrobnější popis k té události. Upravím ji tak, aby obsahovala informaci o kolonoskopii. Si kontaktujeme řezníka, ty vole, protože jeho další film bude Party AI, vole. Dělej, more, dělej. Co to je? Omlouvám se za zpoždění. Vypadá to, že došlo k přerušení při aktualizaci události v kalendáři. Zkusím to znovu upravit a přidat popis k tvé celodenní události. Hotovo. Úspěšně jsem aktualizovala popis události. K celodenní události Vrtání prdele jsem přidala popis Hluboká kolonoskopie až do nosa. Změna byla uložena a potvrzena v tvém kalendáři. Super, tak to mám radost. Tak, ty vole, a teď na zítra mi tam dej, že budeme, co budeme zítra kurva dělat? Řekni mi něco, co budeme dělat zítra, ale něco vymysli. Dobře, vymyslím ti nějakou zajímavou aktivitu na zítřek. Co třeba celodenní výlet do přírody? Vytvořím ti to Co se posrala? Hovno, vole, výlet do přírody, vole. Co budeš dělat v přírodě? Zítra pasu boty. Promiň za ten nápad. Máš pravdu, výlet do přírody není to pravé. Vytvořím ti na zítřek událost pasení bot. Hotovo. Vytvořila jsem ti na zítřek celodenní událost pasení bot. Je to potvrzeno a máš to v kalendáři na celý den. Tak, a teď mi tam dej na pozítří v 12 hodin, že mi budou kontrolovat tu vrtačku v prdeli. Dobře, vytvořím ti na pozítří ve 12 hodin událost pro kontrolu vrtačky. Hotovo. Vytvořila jsem ti na pozítří 23. listopadu událost kontrola vrtačky v prdeli od 12 do 1 hodiny odpoledne. Událost je potvrzená a máš ji v kalendáři. Tak, správně, dobrý. Tak, hodná holka. Co tam ještě přidáme? Děkuji. Co bys ještě rád přidal do kalendáře? Můžeme naplánovat nějakou další aktivitu, schůzku nebo třeba připomínku. Mám ti vytvořit nějakou pravidelnou událost nebo něco konkrétního na další dny? Jo, udělej mi opakovaný vrtání v prdeli. Ale jenom na 2 týdny dopředu, protože nevím, jaký bude výsledek. Dobře, vytvořím ti opakovanou událost vrtání v prdeli na následující 2 týdny. Bude se to opakovat každý den? Nechci každý den, ne, každý den ne. Jenom jednou za 2 dny a někdy za 3. Rozumím, vytvoříme to tedy nepravidelně. Udělám ti sérii událostí vrtání v prdeli na následující 2 týdny, ale s nepravidelným rozložením, někdy po 2, někdy po 3 dnech. Vytvořím jednotlivé události na tyto dny. První událost na 24. listopadu je vytvořena. Teď přidám další s nepravidelným rozložením. Už to furt musím approvovat.
Omlouvám se za to. Máš pravdu, že musíš stále potvrzovat. Pojďme to udělat jinak. Řekni mi, na které konkrétní dny chceš naplánovat vrtání v prdeli v příštích 2 týdnech. Hej, ty vole, a tak aspoň jsem se fakt jako pobavil. Mi Moro řekni, že tě to nebaví. Normálně zase chodíš do práce a baví tě to, tady mrzké nějaký kódy, je to prostě k zblití, ty vole, furt tam luštit nějaký sudoku, ty vole. A jo, doufám, že už to máme vyluštěný. Tak budeme leštit, už to máš.